Start a říct mi. Jo. Okay. Hi. Michal Merganíš, kategorie RX Man, římský trouda, Aroma Throwdown. Qualification 1. Dvacka. No, na druhé straně nemám víc. Razda, levice. Mary teďka jela. Máš to? Jo. Jo, no. Co? Ta hrazda. Na které to půjde? Takhle. Jo, jo, mám to. Tak tady máš sobě sady. Jo, jo. Karle, to pustí ten čas, ne? Bude mě z toho bolet ruka. Ale víš, že jsi šlustej. Pust to. Ještě to nejde. Push the button. Start. Za 10. Pojď. Pěkně. A pojď! A pojď! A pojď, Švárlo! Pajuš! A pojď!
vaše mádlo! To bylo hrozné, vole. Ty kundo. Ty píča. Počtyři.